to nemůžu jít takhle. Čau. Nice, to bylo ono. To bylo to, o čem jsem mluvil. Že můžu zabít takhle. Tak, počkáme si. Vememe Quinku, jestli máme koupenou. Já nevím, jestli můžem dávat. Šestka. Kde to mám? Sedmička, jo? Aha! Milé. Milé, kámo, milé. LOL. Nice. LOL. Nice. Jako ne tro, a ne trochu, a ne málo. Yes, kámo! Bad Hope, prosím tě, jeden odshot. To je idiot! To je hovado, vole. Když jste takhle v Silveru, tak si musíte o mě myslet cokoliv, no. To jako, se můžete o mě myslet, že jsem úplně k hovnu, ale já si myslím, že jako... Já fakt většinu těch her hraju jako nad jejich skill, vole. Jako, co hrajem spolu prostě tady s těma lidma u nás tady v Silveru, tak prostě hraju nad jejich schopnosti líp. Se teda osobně myslím, nevím, jak to vnímáte vy, ale... LOL. LOL. Easy. Ultina? Jo, jsem píčů z klitory slayer, bum bum bum, šakalaka fluf. Zmrde, zmrde, zmrde. Já už nejdu. To je blbé minuta, ne? Čau. No problem, jibek. Easy kill. Pičo! Opa! Proč vidíte to? Je to vidět? Takhle? Děkuju. Takhle? Zase Silver 2. Po 4 dnech, co jsem hrál jenom rankedy, zase Silver 2. Taky to tak máte? Musíte vždycky rank upnout, že jo, když se vracíte do školy po víkendu. Ne, u mě to tak není, já jsem prostě furt Silver 2. Furt Silver 2. Ahoj! Ahoj, jak se máš? Jo, dobrý. Hele, a co lolko přes víkend, jak to šlo? Ani se neptej. Jo, dobře. A co stream, jak to šlo? Aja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 j
trošku v tom chatu, ať tam je tam trošku nějaká jízda, že jo. Idiot. Ej, kámo, dneska mám super náladu, děkuji vám, že jste takhle přišli hned na začátek, vole, takovejhle hypec, vole, subscriber, šílenej. Te kurvo, yes! To je hovadina. Tohle jo, tohle jim zbylo! Tak to jdi do hoven. Fuj špíno! Chuj. No to se snad taky podívám, ty vole, co to? Jo, někdo zvoní. Někdo zvoní, kámo, ježíšek, ježíšek, kámo! No píči, ježích, kámo, ježích. Ježíšek. Jo, pak to tu zvoní. To už je asi časný. Ne.
Ne, to bude to. Sousedka nasraná. Nasraná. Už mi tady nehraj, už nehraj tu Luxku, zase jsem prohrála, vole. To nevím, vole. Je to tako. Počkej, pojďte, ne? Okay. Lidi, můj outfit od jedničky do desítky. A pozor, triko není Supreme, ale komerční studio zdravého spaní. Lidi, 1 až 10. Potřebuju vaše hodnocení prostě. Fufu Hunters nebereme. Bezblad, no, Pogers. Pogers do chatu, Xmeria Pog, znáte to, ten emot. Také používáte, ne? Já ho docela spamuju. Čau, já jsem Xmeriak, nemám first blood? Joho, mua, pusinko! Polip mi můj řitní otvůrek. Pohodě, všechno jsme měli. Nesmím přijít jungler hlavně. Kleptomanci, kam dostal jsem na nějaký koláč na něm? Ale prostě tam nebyly v centru žádný normální podniky. Tam dělali demijohn s ravioli nakládanými housenkami z levé nožky. Co tam bylo ještě takový specialitky? Nakládaná kachyní žebírka, vole, s nechtem od tvý mámy. Pak všelijaký takovýhle kousek zubů, vole, utrženýho, jen tak, aby křupal stopinkou. Na to, čum na to, čum na to! 19 her mínus, kámo, já musím dát 19, od teďka, já jenom kliknu na play again a jdeme 19 her vítěznej. Není problém. Drogy a lidi, tak to dneska je problém celého světa, i drogy a kejdi. No jo no. Kokalero, dej si, vole. To možná mohu rozjet, blbečka. On má také ignite, vole. Ou, Gucci? Přežij. Oh, ještě level up, kámo, Pogers. Pošli mi ne! To je gay. Dobrý flash, bráško, poslal bych ti, vole, jako hypeček do chatu, víš. Žiješ? Já jo? Ještě jsem dal slow zapto, kámo, Olafis, nemá flash. To mám ještě ty debile! On si nevzal tu sekíru, dělej! On si ji nevzal, víš co? To je debil! Tak tomu takhle napíšu, že jo, je debil prostě jenom. To je, vole, co je tady v lolku, tady ten Darius je blej, vidíš ho, Havlokson Bush. Tak tomu jsem ukazoval, prostě ať si dá tady ty načosky sírový, a to je, ti říkám, jeba. Na huli hlad obvlášť. To teda. Ty vole, nemám, jo. Moc mě dali moc. To bylo. Tak jako my máme takový poke komba spíš. Ale jako já můžu jako rozjet, ale potřebuji to, aby to je tam ten Olaf se těšil tankovat, nic to mě. Jo, ale velkou se jako koukám, má docela to. Má, no. Docela svítí, jo. Ten toho má je. Trochu. Ježiš, pojď sem ty sráči. Zmrt, vole, 1v1 mě nezabiješ. To jo, ty sráči. Jsem měl ještě zóňu třeba. Ty vole, jsem trošku OP, no. Ty gej, pojď sem, pojď sem! Jo. Snipe. Tak ta je jasná. Co? Tak ta... No, má stun. Pohoda. Meriak, vole, trošku ten je trochu jinde, víš? Mero jinže jako pohoda, no. To se klid. Kde je? Aha. Udělej mi klip někdo, tady to půjde na YouTube. Hi YouTube, kluci, hi YouTube. Hi YouTube.